Slyšeli jste někdy pojem Internet of Things, nebo chytrá domácnost? Se skupuje takzvanou chytrou elektroniku, která zastává každodenní spotřebiče pro bydlení, třeba žárovku, lampičku, lednici. Co to znamená, že jsou chytré? I to vám řekne náš host Honza Kužník. Se mnou je ve studiu Honza Kužník, expert na chytrou domácnost ze Xiaomi. Honzo, vítej v ABIčku. Ahoj. Honzo, chytrá domácnost. Já asi mám nějakou představu o tom, co to zhruba je, ale zkus mi to přiblížit. Co je to chytrá domácnost? Ale je to vlastně normální domácnost, ve které máš výrobky, které to, co nechceš dělat, dělají za tebe a ty další věci ti usnadňují. Já osobně mám samozřejmě propojení hodinky s mobilem a počítačem a sluchátkama, takže jsem jako celkem fanda těchto z těch jako chytrých propojených věcí. Co dalšího může být chytrýho? Hele, mobil a hodinky, to je asi dobrý základ. Vlastně ten mobil jako takovej je vlastně to, co potřebuješ pro tu chytrou domácnost, protože z něj budeš ovládat. Je to ten středobod. Středobod ty chytrý domácnosti. A pak chytrý může být úplně cokoliv, co si vzpomeneš. Od vytápění tvýho bytu, přes stahování rolet, i přes takové věci, kde by toho nenapadlo. A nevím, třeba lampička může být chytrá. Lampička může být chytrá? No, lampička může být velmi chytrá, protože ty si ji můžeš jednak samozřejmě ovládat přes ten mobil, což asi je tak dobrý, když zapomeneš doma zhasnout, ale můžeš si tam nastavit třeba teplotu světla. Pokud nevíš, jakou přesně máš mít, třeba pokud pracuješ na počítači nebo hraješ hry, tak on ti nastaví, ta lampička ti automaticky nastaví tu správnou teplotu světla, aby se to nebylo s tím monitorem. To je něco jako u her, že když hraješ na počítači, tak ti to na večer vypne vlastně to modré světlo, tak to ta lampička umí taky. Pak je tam třeba to, co se hodí i řekněme do každýho pokojíku, i do toho pařanskýho chytrý vysavač. Jasně. To je něco, co tě zbaví toho problému, že musíš o víkendu nebo kdykoliv máš volno, tak vysávat. On musí vysávat častěji, protože samozřejmě není tak silný jako takový ten domácí velký vysavač, takže ideálně, když po tom bytě nebo po tom pokojíku rejdí častěji, tak si prostě nastaví, že aby vysával třeba jenom dopoledne nebo jenom odpoledne, nebo když jsou splněny některé podmínky, že třeba nikdo není doma, čidlo, který zároveň slouží jako večerní světýlko, takže večer funguje tak, že když jdeš třeba na záchod, tak aby si nezapnul velký osvětlení, tak tohleto světýlko na baterky a je magnetický, takže ho připneš kamkoliv, se rozsvítí, když kolem něj jdeš. Přes aplikaci si můžeš nasvítit jak moc, aby tě neoslňovalo, nebo naopak, když chceš, aby svítilo víc, tak ho rozsvítíš víc. A zároveň funguje právě jako čidlo, který je jako spoušť pro všechny ty ostatní chytré věci. To znamená, že můžeš říct, když čidlo zaznamená pohyb, tak rozsvít lampičku. Dobře, dobře. Co tam máme dál? Tady dál tady máme třeba chytrou zásuvku. Počkej, zásuvka může být chytrá? Jasně. Okay. Ona ti právě udělá chytrý zařízení z těch zařízení, které nejsou chytrý, respektive do určité míry. Jasně. Asi se nabízí přesně to, že je můžeš zapnout a vypnout ve chvíli, kdy potřebuješ, nebo právě díky té spoušti, třeba díky tomu čidlu. Okay. Řekneš, pokud zaznamená čidlo pohyb, spust zásuvku. Říká Honza Koženík, expert na chytrou domácnost. Za Xiaomi. Honzo, mockrát děkujeme, že jsi přišel k nám. Díky, a díky za pozvání. Tohle byla jenom část celé epizody. Jestli chcete vidět celou, včetně všech reportáží, běžte na abičko.cz, případně klikněte na odkaz v popisku.